Většina lidí jen chce dost peněz, aby se cítila pohodlně, ale bohatí lidé berou pohodlí na novou úroveň a fontán svůj luxus extravagantními nákupy. Dnes se podíváme na věci, které mají jen ti nejbohatší lidé ve svém domě. Dům v Dallasu. Lidé říkají, že všechno je v Texasu větší, a když jde o tento dům v Dallasu, je to naprostá pravda. Tento dům přišel na trh v roce 2017 s ohromující cenou $32 milionů. Dům o rozloze 37 000 čtverečních stop leží na 4 akrů velkém pozemku. Má 8 ložnic a 17 koupelen, kromě mnoha vyřezávaných lustrů, krbů a zlacení. Obsahuje také plnohodnotné kryté basketbalové hřiště, několik herních místností, včetně alespoň jedné kuželny a garáž na 10 aut. Ale opravdovou atrakcí je plně funkční vodní park na zahradě, ideální na ochlazení v horkých letních dnech. Park má několik bazénů, chaty a skluzavky a navíc vlastní vodopád, palmy, skalní útvary a tenisový kurt. Každý, kdo se nastěhuje do tohoto domu, jistě bude nejpopulárnější osobou v okolí. Loft v Tribeca. Dokážete si představit, jaké by to bylo bydlet v loftu v Tribeca v New Yorku za $12 milionů? A co takový s kompletně zlatou koupelnou? Tato jedinečná nemovitost nedávno upoutala pozornost časopisu Architectural Digest ve stručném videu, ve kterém hostitel Steve Gold procházel úžasným domem. Loft o rozloze 6 000 čtverečních stop byl nedávno vyplněn novými spotřebiči. S 3 ložnicemi a 3,5 koupelnami je zde spousta místa, zejména pro Manhattan. Dům je rozdělen na různé místnosti, aby vytvořil soukromí, včetně vysokého uměleckého sochařství, které stavba získala z Art Basel. Každý kus nábytku je navržen na míru a řecko-římské téma se táhne celým bytem. V hlavní místnosti je hamaka Louis Vuitton a plnohodnotný bar. Ložnice jsou pokryty zlatými listy a koupelna je celá ze zlata. Zjevně majitel zbožňuje zlato, protože nabízí i závaží ze zlata a boxovací pytel ze zlata. Byt dříve sloužil jako galerie umění, než byl přestavěn na luxusní domov. Peter Island. One Peter Island je exkluzivní adresa jen 15 minut helikoptérou od New Yorku. Nejenže dům stojí $13 milionů, majitel bude potřebovat plné kapsy, aby si mohl dovolit pravidelné lety helikoptérou tam a zpět do města. Podle odborníka jsou helipady jak luxusní, tak praktické, protože bezpečnost se stala tak rozšířenou záležitostí vzhledem k nepokojům po celém světě a majitelé, kteří hledají další bezpečnost, si mohou být jistí, že mohou evakuovat v zlomku času. Co by trvalo průměrnému člověku, říká agent Damian Nelson z agentury Shark House. Zpátky v roce 2019 udělal dům v hodnotě $23 milionů titulky po celém světě. V tomto případě se dům nedostal do popředí díky svým úžasným vybavením, ale byl pronajat bývalou první dámou Michelle Obamovou. Obamovi momentálně vlastní dům ve čtvrti Kalorama ve Washingtonu DC, ale Michelle poslední dobou létá po celém světě. Bývalá první dáma pobývala v 13 000 čtverečních stop velkém domě během svého pobytu v Los Angeles na schůzkách s Netflixem ohledně jejich víceleté dohody na produkci s tímto streamovacím gigantem. Dohoda uzavřená loni zahrnuje produkci různých scénářů a neplánovaného obsahu. Velkolepý dům s 7 ložnicemi a 12 koupelnami je skutečně jedinečný, jak uvádí TMZ. Dům nikdy nebyl obýván, jen pár vyvolených hostů dostalo příležitost pronajmout si nemovitost, která se nachází v žádané části Doheny Estates. Tento nádherný 12 800 čtverečních stop velký dům nabízí skleněné zdi, které nabízejí výhledy na město. I když dům není veřejně k dispozici k pronájmu, může být Michelle dána možnost strávit zde 2 noci zdarma jako prostředek k seznámení se s rozlehlým sídlem a rozhodnutí, zda by se sem chtěla nastěhovat natrvalo. Na rozdíl od relativně skromného domu na východním pobřeží má Shark House celou řadu atraktivit specifických pro Los Angeles. Kromě 300-galonového akvária má dům také živou stěnu a baldachín, který nabízí ten nejlepší zážitek z relaxace. Brookline v Massachusetts. Brookline v Massachusetts je domovem mnoha sídel. Jedno z nich bylo nedávno dokončeno v roce 2019 a bylo přezdíváno Ferrari domů. S cenou $13 milionů nabízí 7450 čtverečních stop velký majetek na půl akru v bohaté příměstské oblasti Bostonu. Je to ten nejlepší interiér s nejopulentnějšími vybaveními v Brooklyneu.
jak uvádí inzerát. Pokud chcete vlastnit královský majetek, podívejte se nejdál. Úžasně majetek má více než $1 milion za okna a dveře, daleko překračující cenu průměrného rodinného domu v Americe. To je navíc k $600 000 v mramorových dlaždicích a $125 000 v spotřebičích, včetně 4 lednic Sub-Zero, 2 grillů Wolf, 3 praček a sušiček, 2 myček na nádobí a $250 000 terase. Hlavními rysy jsou vyhřívané podlahy a příjezdová cesta, které jsou ideální pro dlouhé zimy v Nové Anglii. St. Mortis ve Švýcarsku. St. Mortis ve Švýcarsku je domovem některých z nejluxusnějších domů na planetě. Jedna z nich vypadá zvenku velmi skromně, ale uvnitř se pyšní 8 podzemními podlažími a cenou $185 milionů. Tento hrad byl navržen tak, aby ohromil miliardáře. Luxusní realitní makléř a zastupující agent Sonat Adzim uvádí v pořadu Secret Lives of the Super Rich. Skrytý za relativně skromným kamenným a skleněným vzhledem majetku poskytuje zimní útočiště 7 pater kolem masivní 6úhelníkové schodiště, které slouží jako páteř domu. Samotné schodiště je mistrovským dílem inženýrství, neukazuje žádné viditelné nosné trámy. Každá snídaně působí honosně v jedinečné snídaňové zóně v podkroví, kde jsou stěny zdobeny 24karátovým zlatem. Na stropě visí vlastní socha vejce s cenou $145 000. Herní místnost. Jižní Florida domu v hodnotě $8,5 milionu vděčí velkou část své hodnoty jedné z nejúžasnějších herních místností na Zemi. Obrovská 6000 čtverečních stop velká místnost je dostatečná na to, aby vás bavila po mnoho let. Místnost obsahuje dvoupruhovou kůželnu, hru skee-ball, hrací automat na vytahování, stolní hokej, pinbally, závodní automaty a motocyklové hry, golfový simulátor, kurty na skvost, kino a plný stánek. Je zde také herní automat s 200 klasickými hrami z 80. a 90. let, včetně Pac-Mana. Lidé si myslí, že mohou mít dům svých snů, ale ve skutečnosti jsou to vlastně zabezpečení, řekl architekt. Líbí se jim také skutečnost, že to není komunita na golfovém hřišti. Allosaurus. S12 500 čtverečními stopami vnitřního prostoru a dalšími 10 000 metry venkovní terasy má tento dům v Beverly Hills dostatek prostoru k rozložení. To je štěstí pro největšího ze svých obyvatel. 150 milionů let starý Allosaurus v hodnotě přes $1,5 milionu. Developer Tim Ralston do domu zařadil fosily, protože si všiml rostoucího počtu na trhu dostupných vykopávek s výraznými středními body. Přiznává však, že nápad na dinosaura, jež je z období Jury a je starší než 100 milionů let, nebyl jeho myšlenkou. Můj první nápad byl ne, trochu mě přesvědčil, řekl Rob Report. Kupující chce dům, který má všechno, a toto je fenomenální muzeální kvalitní kus. Každý se ptá, zda je to opravdové. Ralston našel kus skrz soukromého sběratele. Je také k dispozici k samostatnému zakoupení od domu. Dům za $55 milionů má 5 ložnic, 9 koupelen, hernu s několika televizory a biliardovým stolem, fitness studio a luxusní kuchyň s mahagonovými skříňkami. Spotřebiči jeli a 2 mramorovými lavicemi Armani Pietra. Kaličkým porcelánem obložená parní lázeň umožňuje přístup na venkovní terasu s výřivkou obklopenou bambusovými rostlinami a teplotně řízená 600-lahvová stěna s vínem je skvělá pro ty, kteří milují štamprličku. Je tu také velké domácí kino se 12 sedadly na skládacích sedačkách, mramorový krb v obývacím pokoji a domácí bar vyrobený z mramoru Ver Porto Gold. Další jižní kalifornský dům. Je stále důležitější používat obnovitelnou energii? Tento dům v jižní Kalifornii za $4 miliony nabízí vlastní lázeň, místnost s vlnou, kinematograf, výtah a kancelář s unikátními koženými podlahami, s ohromujícím výhledem a vlastní nekonečný bazén v jezeře. Tento dům skutečně má každou možnou funkci. Nachází se ve vzdálenosti 2 mil od parků, o rozloze 220 akrů a rekreační aktivity jsou v dohledu. Pokud jste ještě nebyli přesvědčeni, má 9000 čtverečních stop, 6 ložnic a 8 koupelen s chytrým domácím systémem, který vám umožní ovládat teplotu, světla, bazén, bezpečnost a zábavní systémy jedním stisknutím tlačítka.
Veškerý nábytek je na míru, což znamená, že tento palác je opravdu jedinečný. Pro hosty, přespávající přes noc, je k dispozici samostatný hostinský dům, aby si mohli udržet pohodlí a soukromí. Kuchyň je vybavena dvojitými trouby, dvojitými dřezy a 2 myčkami na nádobí, aby bylo možné počítat s velkým počtem lidí, kteří sdílejí prostor ve stejnou dobu. Ačkoliv ještě nebyl prodán, tento dům patří mezi nejluxusnější domy